tam byl. Za tebe ještě bacha, chodě. Tak jo, když měl říct nekry, a tam by byly další pánové. Nekry, ale nechtěl jsem to prostě. Dobře! Stop! Stop! Jo, dostal jsem dva. Tak vyhrál určitě. Net. Stáhl tě. Ne, na zásahy bys to měl líp, ale na to, co s tebou udělá, jako vyhrával. Definál. Co? Prio?